Dobrý den, paní Eliško. Dobrý den, pane Slováčku. No, vy se jenom usmíváte. No, kdo by se na vás neusmíval? Máte asi dobrou náladu dnes. Ano, no když vás vidím. Jak se máte dneska? Jo, dobrý. Já jsem tak rád, že už zase to sluníčko svítí. Víte, včera ta bouřka. Jo, to mě vystrašilo, málem mě to vzalo barák. Ano, já se nedivím. Hlavně, že to dobře dopadlo, ano, že? ale barák stojí, ano, dobrý. a to je hlavní. Ano. Jo, taky jsem ale měla strach trošku. Záhonky, ty vzali za své. S tou zeleninou, co mám. Záhonky znovu obnovíte v pohodě. To se zdrchá, Ano. Tak co vám můžu dneska nabídnout? No, dneska bych si vzal tak 15 deka šunky. Šunečku dáme. Jo. Tak to bych doporučila božskou šunku nejvyšší jakosti. Tu máme tady. A je božská, opravdu? Určitě je božská. Tak tu mi dejte. To musí být pravda. Říkal jste 15 deka? Ano, to bude stačit. 17 deka můžu nechat? Samozřejmě. Já si myslím. Jo, je výborná ta šunka, já ji znám. Božská. Ne, nadarmo se jmenuje božská. Je opravdu výborná. K šunce nějaký rohlíček dáme? Ano, prosím bych 3, ty vaše křupavé. Ano. Tady dáme 3 rohlíčky. Výborně. A k té šunce bych ještě mohla nabídnout špek dědy Pilčíka, kdybyste chtěl ochutnat. To je taky velmi oblíbená. Tak to já, když vy mi vždycky dobře poradíte, tak já beru. A vezmete krájený nebo dáme v celku? No, myslím, dejme v celku. Dáme v celku. $36 deka. Ale to nevadí, to já beru, je nádherný. A je výborný. Takže tady máme špek dědy Pilčíka. Ano. A bude mě zajímat, jak vám chutnal. Pak dojdete říct. Ano, samozřejmě to Takže já. tady máme mám uzeninky, všechno potom. rohlíky a už jste přemýšlel, co budete vařit o víkendu? Jestli potřebujete maso třeba? No, něco bych potřeboval. Můžete mě něco nabídnout? Pojďte se mnou, tady vám ukážu. Ano. Tak jdem na to. Tak tady máme třeba kuřecí prsní řízečky. To jsou tady tyto, jo? To jsou... Ty jsou pěkný. To jsou tady tyto. Ano. A je to takový vlastně... Takový výborně, kousky. ano. Bych vám dala třeba 2 větší nebo 4 menší, jak byste chtěl. 4 menší. 4 menší, tak vybereme nějaké pěkné. Ano, vezmu 4. Jsou krásný. 3, 4. Takže tady máme ty kuřecí řízečky. Ano, a ano. Potřebujete koření. Máme tady třeba koření na grilované kuře nebo kuře pečené. To používáme my doma. Jo, A výborně. navíc je tady 20% navíc, taková. Tak to je bezva, to já beru, ano. Tady toto. Jo? A bude to všechno z koření. Ano, já nějaký mám doma, ale toto budu Tak potřebovat. zkusíte a teď, můžete ano. pak dojít říct, jak se to povedlo. Určitě, řeknu, samozřejmě. Tak jo, tak můžeme přejít zase k pokladně. Já vám ty řízečky dám ještě do jednoho sáčku. Ano, to budete hodná. A uzeninky zvlášť taky dáme. Tak. Nabídnu ještě něco jiného. Máslo máte, olej. Jo, myslím, že mám. Podřízečky taky máte všechno. Ano, já Dobře. myslím, že mám všechno. Takže rohlíčky, prso, uzeninka, koření. Výborně. Všechno? Ano, to je všechno. Budete platit hotově nebo kartou? Ano, hotově. Hotově, tak vás poprosím o 250 korun. Budete chtít účtenku? A není potřeba. Dobře, tak jo, 250. Takže 250. Tady 250. Máte přesně. Mám, super, ano. děkuju. Vidím, že tašku máte. Ano, tašku mám. Tak já vám to pomůžu tam dát. Tady jsou ty uzeninky, Ano, kuřecí řízečky, koření ano. a ty 3 křupavé rohlíčky. Je, to je nákup.
Děkuju. My děkujeme za nákup, pane Slobáčku, mějte se krásně, ať chutná. Vy taky, paní Eliško. Já sem chodím opravdu rád. A já vás vždycky ráda vidím, moc ráda. Bezva, jenom ať nám to tak zůstane. Naschle. Mějte se hezky, nashledanou.